Stejno tak. Jmenuji se Fiddleford Hedron McGuggett a chci, aby se viděné stalo neviděným. Ježkovi v očiska. Poslední rok jsem pracoval jako asistent jistého přespolního badatele, který v řadě deníků dokumentoval vše, co zjistil o našem městečku. Pomohl jsem mu sestrojit přístroj, který by podle něj mohl prospět celému lidstvu. Něco se ale pokazilo. Rozhodl jsem se projekt opustit, jenomže jsem nemohl spát. Pronásledovalo mě to, co jsem udělal. Asi jsem vynalezl přístroj, který ty vzpomínky dokáže trvale odstranit z mé mysli. Pokusný jedinec 1, Fiddleford. Den první. Funguje to, na nic si nevzpomínám. Nazvu to společností nevidícího oka. Těm, kteří chtějí zapomenout, vymažeme špatné vzpomínky. Dnes jsem narazil na kolonii malých mužíčků, vzrušující, rád bych na ten pohled zapomněl. Dnes jsem nechtěně naboural další auto. Cítím se příšerně, poslední dobou zapomínám slova. Tak si říkám, jestli ta věc nemá negativní. Viděl jsem něco v jezeře, něco velkýho. Vypadaly mi vlasy, tak jsem strašákovi sebral tenhle kloobrč a nemám ty katě v obráceně. McGuggette, moc mě to mrzí. Ale mrdlaj, pomohli jste mi získat zpátky vzpomínky, jak jste říkali. Ale chtěl jste, aby se vám vrátili. Po všech těch letech konečně vím, kdo jsem. Sice jsem to v minulosti podělal, ale teď, když vidím, co se stalo, můžu se začít dávat zase dokupy. Dík, že jste mi otevřeli oči. Stejně nevím, co to znamená. Počkat, vy nejste ten autor, ale pracoval jste s ním. Pamatujete si, kdo to byl? Začíná se mi to vracet, ale potřebuju víc času. Brejle na čtení vydat. Tvůj, musím hodně vzpomínat. Takže, Mabel, chceš teda vymazat ty nepodařený letní románky? Víte, nikdo nestojí o blbý vzpomínky, ale možná je lepší si ty blbý věci pamatovat a poučit se z nich, než začít vyšelovat, aby je člověk zapomněl. Tak to bylo pěkně dospělý, Mabel. Jo, slečna dospělá, celá já. Hele, pomůžete mi zesměšnit mýho posledního ex Amanta? Jo, mě se nikdy nemůže. Udělá nepravičí zuby. Mr. Kloutek, líbám maňásky. Hele, a víte co? Díky tomuhle dobrodružství jsem dostala z hlavy tu dementní písničku. Bezva. Už zase pěkněme. A nedoháje. Je mi to povědomí. Už si skoro vzpomínám. Dobrá, dostáváte se blíž. Ten ode dne to je silnější. Kašlu na to, že je to nebezpečný. Je mi fuk, jak dlouho to zabere. Zmáknu to sám a nikdo se mi nepostaví do cesty.